Že moje první otázka, kdy a kde jste začínal s hokejem? Tak já jsem začínal Ležáře nad Sázavou vlastně asi od 4 let. Kde je váš velký hokejový vzor a proč? Můj vzor asi St. Louis, to výborný hráč, šikovný. Na to, jak je malej, tak určitě se dokázal s tím vyrovnat. Jaký největší úspěch jste zatím v kariéře zaznamenal? Tak já na něj si myslím, že ještě snad čekám. A jakého byste chtěl ještě dosáhnout v kariéře, že na něj čekáte stále? Tak určitě bych si chtěl zvednout ten pohár Stanley. A který soupeř je pro vás nejvíce oblíbený a který naopak nejméně, proti kterému nerad chodíte na led? Tak co vím, tak my se nejlíp hrát vždycky proti Jihlavě a nejhůř to bylo asi ty takové Chomutov v Ústí. Jak typujete letošní umístění Rebelů v první lize? Já myslím, že dosáhneme vrcholu. A pokud byste to nebyli vy, tak kdo by byl takovým největším adeptem na to získat vítězství? Já myslím, že tak Ústí nad Labem. A chtěli jste na závěr se něco zkázat fanouškům Hlíčkobrodského hokeje? Já si, ať nás podpořují dál, a že to strašně potřebujeme a jim budem vděční.